Dobrý den, jmenuji se Jenna a je mi 40 let. Nejsem jediná žena, která se setkala s týráním a špatným zacházením ze strany tchánovců. A nebudu poslední. Můj příběh je výjimečný v tom, že se s myšlenkou snahy o pomstu nemůže ztotožnit mnoho lidí, protože nevždy je to možné. Naštěstí jsem dokázala podniknout kroky ke zlepšení své situace a o svůj příběh se dělím, abych inspirovala ostatní v podobném postavení, aby se postavili proti týrání, kterému jsou vystaveni. Všechno to začalo, když mi manžel řekl, musím ti říct něco důležitého. Zeptala jsem se, co je to, zlato. Je všechno v pořádku? Odpověděl, ne, obávám se, že ti musím říct nějakou novinku. Viděl jsem, jak moje máma a sestra udělali něco strašného. Cože? Zeptal jsem se. Byla jsem v šoku a zeptala se, cože? Co se děje? Pak řekl, konečně ti věřím. Myslím, že ty ženy pro tebe nechtějí to nejlepší, a moc mě mrzí, že jsem ti nikdy nevěřil. A tak jsem se na něj podíval, Miko mluví o chvílích, kdy se ke mně Gladys a Hana, moje tchyně a švagrová, chovali nespravedlivě a uváděli mě do rozpaků bez jasného důvodu. Patří k tomu záměrné ničení mého oblečení na slavnostní události, manipulace s mým jídlem a pitím, abych před ostatními vypadala špatně, a šíření nepravdivých informací o mém podnikání. A to vše proto, že jsou naštvané, že jsem si vzala jejich syna. Mikahovi jsem o tom mnohokrát říkala, ale nevěřil mi. Z nějakého důvodu mi však v tuto chvíli konečně uvěřil. Zeptala jsem se ho, co ho přimělo změnit názor, a on mi ukázal záznam z bezpečnostní kamery z našeho podniku. S manželem Micahem provozujeme firmu, která prodává háčkované věci, například dětské oblečení a kabelky. Nabízíme široký sortiment háčkovaných výrobků, naše podnikání nějakou dobu vzkvétalo, ale tchyně a švagrová mě neustále odrazovali od toho, abych v něm pokračovala. Pochybovali o mé schopnosti uspět a naznačovali mi, že bych to měla vzdát a věnovat se domácnosti nebo práci. Jejich negativní komentáře a nedostatek podpory ve mně vyvolávali pocit, že mi závidí mé štěstí. Mé podezření o jejich zlých úmyslech se potvrdilo, když se mě pokusili ponížit. Dokonce i když jsem se manželovi rozplakala, ukázala mu své zničené šaty a odhalila jejich nepravdivá tvrzení o mé společnosti, nevěřil mi. Potřeboval se opravdu přesvědčit sám, a když se mu to konečně podařilo, bylo to díky videozáznamu, který mi Majka ukázal. Video bylo skutečně šokující a ukazovalo dvě maskované osoby, jednu vyšší a druhou nižší, jak sprejovou barvou demolují naši budovu. Když jsem se podívala blíž, všimla jsem si paní, která měla na krku vzácný a exotický náhrdelník, který Majka přivezl z Fidži pro Gladys. Bylo mi jasné, že je to Gladysin náhrdelník. Konečně jsem pochopila a rozplakala se. Cítila jsem směsici emocí, vztek a bolest, že mu trvalo tak dlouho, než mi uvěřil, ale také úlevu, že někdo konečně pochopil mou situaci. Váhala jsem, jestli mu o tom mám říct, protože se to týkalo jeho rodiny. Nemohla jsem je obvinit ani žalovat za újmu, kterou mi způsobili, ale chtěla jsem se pomstít a dlouho jsem zvažovala své možnosti. Najednou Mikahovi zavolala Hana. Byla to docela náhoda, zvedl to a krátce spolu mluvili. Když zavěsil, řekl mi, Hana mi právě řekla, že se strýc Pítr vrátil z dlouhé cesty. Máma chce uspořádat velké rodinné setkání, protože spousta lidí je na léto doma. Promluvíš si s nimi o tom, co jsme viděli o víkendu? Ano, odpověděl jsem. Odpověděla jsem, chtěla bych, ale nejsem si jistá, jestli to dokážu, jsou to moje matka a sestra, víš. Ano, odpověděla jsem. Majka mi nabídl podporu, jestli se s nimi chceš konfrontovat, pomůžu ti, jak jen budu moct. To je pravda, řekl jsem. Přišel víkend a Majka a já jsme se dostali do Gladysina domu brzy,
abychom pomohli s přípravami na nadcházející velkou slavnost. Strýček Peter byl oblíbenec všech. Takže jeho návrat domů po dlouhé době bude opravdu výjimečný. Po příjezdu jsem si všimla, že se chování Hana i Gladys změnilo z veselých a usměvavých tváří na pohledy plné žárlivosti a znechucení. Aha, obě jste přišli docela brzy, řekla máma. Ano, mami, chtěli jsme ti pomoct. Víme, že tu dnes bude hodně lidí. No nejste vy prostě zlatí. Je nám potěšením, odpověděla Gladys, když jsem se ozvala. Hana a Gladys na mě obrátili oči v sloup a dívali se na mě, jako bych jim něco ukradla, jen to ještě nemohli dokázat. Ach, jeno, to je tak strašné, že ti někdo takhle poničil tvůj krásný podnik. Viděla jsem to cestou sem. Prostě tragédie, prostě hrůza. Ano, i šestileté dítě by poznalo, že ty ženy skrývají něco zákeřného, jakmile pronesly tyto poznámky, vypadaly při vyjadřování svých obav nezvykle šťastně, téměř nadšeně. Dokonce jsem si všiml, že se snaží potlačit smích, ale zdržel jsem se slova. Nechtěl jsem zatím vyvolat scénu, byl jsem rozhodnutý, že se ve správnou chvíli pomstím, a tak jsem se zatím rozhodl chovat ignorantsky. Majka udělal to též, protože se do toho nechtěl zaplést. No jo, to je prostě hrozný, oba se divíme, kdo mohl spáchat tak strašný čin. Ano, bylo opravdu bolestné vidět, že se to stalo něčemu, na čem jsme tak tvrdě pracovali. Ale nebojte se, úřady tuto záležitost vyšetří. Jaké úřady? Proč, kvůli tak malému přestupku? Jsem si jistý, že to byli jen nějací hloupí teenageři, kteří se trochu bavili. Opravdu není třeba do toho zatahovat úřady. Ach, Hana, děkuji ti, že se o tyhle údajné rošťáky tolik staráš, ale i tak by měly být za své činy pohnáni k odpovědnosti. To je pravda. Konec konců, byli si svého jednání vědomi. Mám tendenci s Hana souhlasit. Kolik hloupostí jste jako teenager udělali vy? Nebuďte racionální, buďte hloupí, pojď, připravíme všechno na večírek. Viděl jsem, že se potí. Proč se snažíš celou věc zamítnout, když ses na ni tak intenzivně vyptával? Oba s Míšou jsme si vyměnili vědoucí pohled a pustili se do asistence při přípravě večírku. Celé dopoledne a brzké odpoledne jsme strávili tím, že jsme všechno připravovali, vařili a uklízeli. Kolem 15:00 odpoledne se začali sjíždět rodinní příslušníci na velké shledání. Jakmile jsme všechno dokončili a odpočívali, Majka si mě vytáhl stranou a řekl: něco pro tebe mám. Je to skrytý mikrofon. Chci, aby sis to vzala na sebe. Cože? Proč, co to je? Promiň, ale nejsem dost silný na to, abych se postavil matce nebo sestře. Omlouvám se, nejsem asertivní a dominantní muž, jakého ze mě chceš mít, ale svým způsobem mám pocit, že takhle je to lepší. Pokud se odhalíte, pak se vám dostane veškeré slávy. Vždycky jsi byl silnější než já, pokud jde o používání mikrofonu a oslovování. Nikdy nevíš, co tě může potkat, a můžeš dosáhnout své spravedlnosti. Nebudu vám bránit, ocenil jsem Mikahova slova, a i když jsem chtěl, aby byl trochu konfrontačnější, byl jsem mu také vděčný za pomoc, kterou mi poskytl. S tím jsem si nasadil mikrofon, stiskl nahrávání a obešel ty dvě čarodějnice. Nakonec jsem je našel, jak si povídají v kuchyni. Zdálo se, že vedou vášnivou debatu, takže než jsem vstoupil, počkal jsem u dveří, abych si poslechl, o čem se baví. Ona ví všechno, mami, viděla si, jak se na nás dívala. Zmlkni, Hana, jsi paranoidní. Ona neví, že jsme to byli my. Přísahám Bohu, mami, ona ví všechno. Dobře, uklidni se, i kdyby něco věděla, co s tím udělá. Měla bys vědět jednu věc,
Majka nás miluje a ona miluje Micaha. Kdyby na to nějak přišla, řekla by mu to a Majka by ji pak zavrhl jako blázna, to se nám zatím osvědčilo, ne. Vzpomínáš si, jak jsme jí před jejím nadhozem o tom háčkování potřísnili šaty inkoustem? Nebo když jsme jí do jídla a pití přidávali zkažené mléko? Informovala o tom Micu, nebylo možné, aby se mu se svým podezřením nesvěřila, ale protože mu na nás záleží, byl ochotný to přehlédnout. Totéž pro nás udělá i teď, v tu chvíli jsem vtrhla do místnosti. Protože mě začínaly štvát jejich zkažené rozhovory, i když jsem si celé to trápení nahrávala, měla jsem obavy, že možná proto, že jsem byla daleko, mikrofon nic nezachytil. Musel jsem se dostat blíž, abych proti ním nazbíral důkazy a použil je pro svou pomstu. Ahoj, YouTube, strýček Pítr tu bude každou chvíli. Je potřeba udělat ještě nějaké další věci. Bože, Jeno, vylekala si nás. Ano, Jeno, mám slabé srdce. Už nedělej ty hlouposti. Zdá se, že nejsi tak slabá, jak se zdá, co si to právě řekla. Nic jsem tím nemyslela. Jen mě překvapuje, že na někoho ve tvém věku vypadáš docela aktivně. Říkáte aktivní. No, přísahal bych, že jsem vás nedávno viděl, možná se mi to jen zdálo, ale jsem si jistý, že jsem tě viděl při nějaké namáhavé činnosti. Měl jsi na sobě něco černého a masku. Myslím, že se na chvíli zastavili. Ano, myslím, že jsi dělal něco docela intenzivního, myslím, že to mohlo být něco dost ošklivého. Na co přesně narážíte? Vlastně si myslím, že přesně víte, o čem mluvím. Miláček Gladys pak zavřel dveře, abychom si mohli popovídat v soukromí, co se snažíš naznačit. Nesnažím se nic naznačit, dobře. No, my nerozumíme tomu, na co narážíte. Takže teď prosím buďte zticha, já nevím, upřímně řečeno, myslím, že jsem možná viděl jinou osobu se zakrytým obličejem, spolu s tou druhou postavou, jak dělá něco docela zločinného. Jaká škoda. Doufám, že ty zločince najdeš, mami. Myslím, že bychom měli jít. Ne tak rychle, Hana, nechtěla bych, abys o to přišla. O co? V tu chvíli jim ukážu videozáznam, který mi ukázal Majka. Dobře, chytila si ty vandaly, že? No, když už víme, kdo to je, není třeba to dál vyšetřovat, prostě toho nechte. Upřímně, Jeno, začínáš být nesnesitelná. Nejsi jediná budova, kterou kdy někdo poničil. Jo, upřímně, prostě se s tím smiř, Jeno. O nic nejde. Právě naopak, dámy, věřím, že je to velká věc. Víte, když jsem objevila tohle video, dozvěděla jsem se něco zajímavého. Podívejte se blíž. Obě ženy přimhouřily oči a přiblížily si displej telefonu, aby viděli, o čem mluvím, a výrazy zděšení a šoku, které následovaly, potvrdili všechna má podezření. Byli to oni, kdo zdemoloval mou drahocenou budovu, říkala jsem ti, mami, ticho, tohle nic nedokazuje, kdo jiný má ten náhrdelník. Gladys, já už to nevydržím. Fajn, byli jsme to my, Hano, už se neopovažuji říct ani slovo. No, chytila nás. Mami, já nevím, co po mně chceš. Ano, Jeno, udělali jsme to, zničili jsme tvůj podnik. Ale co s tím hodláš dělat? Jo, Jeno, s touhle situací nemůžeš vůbec nic dělat. Víme, že Mikahovi na nás záleží víc než na tobě, takže i když se pokusíš něco udělat, on nám nic neudělá, protože nás miluje. On vás skutečně miluje, lidi, a je také pravda, že vám nic neudělá. Ale zlato, proč si myslíš, že to neudělám já, myslíš, že se vás dvou bojím? Snažíte se přijít kvůli mým záležitostem.
To je moje dítě. Nedovolím, aby ti to prošlo. Gladys i Hannah se mi pokusili telefon sebrat, ale já byla rychlejší a podařilo se mi utéct. Vrať se sem, ty bláznivá holko. I kdybys ten telefon získala, data už jsou zálohovaná, takže nemá smysl se mnou bojovat, pokud si nechceš zhoršit své slabé srdce. Neprovokuj mou matku. Myslíš si, že jsi vtipná, myslíš si, že jsi chytrý. Okamžitě nám ta data dej, nebo ti ublížím. Co uděláš? Ublížím ti tak, jak jsi to nikdy nedokázal představit. Já se tak bojím. Prosím, neubližujte mi. Ty drzá holčičko, běhali jsme po kuchyni, až jsem nakonec otevřela dveře, a dobře, že jsem to udělala, protože Majka byl hned na druhé straně. Pomoz mi, tvoje máma a sestra se zbláznili. Přišla jsem ti říct, že je tu strýček Pítr, co se děje. Vysvětlím ti, co se děje. Tvoje žena nás obvinuje z demolování jejího podniku a vyhrožuje, že nám ublíží. Ale to není pravda. Řekni jim to, Micahu. Bylo ticho. Majka vypadal rozrušeně a snažil se mluvit. Vím, že nejsi zvyklý na konflikty s mámou a sestrou, nebo vůbec na žádné konflikty, ale potřebuju, abys mě, svou ženu, teď podpořil. Prosím. Stále bylo ticho a Majka vypadal poraženě. Srdce se mi sevřelo, víš, miláčku, Majka bude vždycky na naší straně, ne na tvé. Miluje nás víc než tebe. To není pravda. Miluju vás všechny stejně. Všichni jste pro mě velmi důležití a proto je tak těžké si vybrat. Vybrat si co, proč si nevybrat pravdu? Oba ji známe. To ty si mi ty záběry ukázal jako první. Cože, Micahu? Proč bys to dělal? Protože je to i moje věc a to, co jste udělali, bylo hrozné, nejen při tomhle incidentu, ale i při jiných příležitostech jste rozrušili mou ženu. Prosím, přestaňte. Jsme ochotni vám odpustit. Mluvte za sebe. Stále mám v úmyslu vznést obvinění. V okolí se náhle objevil strýc Petr, náš vážený host. Vypadal spokojeně, ale zároveň znepokojeně, protože jsme tu byli všichni, zatímco všichni ostatní čekali na začátek slavnosti. Ach, Petře, můj drahý. Rád tě vidím, vypadáš dobře. Ano, ano, brzy zahájíme slavnost. Dovol, abych ti ukázal tvé zvláštní místo. Pověz mi všechno o své cestě. Ještě jsme s tebou neskončili, jeno, jestli se o něco pokusíš, slibuji, že se postaráme, aby se s tebou Majka rozvedl, a to na hrobě našeho otce. Proč se k Mikahovi chováš jako k dítěti? Je to dospělý muž, který se dokáže rozhodovat sám, nerozvedl by se se mnou jen proto, že si to řekla, že jo, zlato. Jestli vidíš, že váhá, znamená to, že mu na tobě nezáleží tak, jak jsi smyslela. Vážně, Micahu? Vážně. Po druhé během 5 minut sklopil hlavu, opravdu jsem chodil s vosou. Naštvaně jsem si dupla a šla k velkému jídelnímu stolu, kde sedělo asi 30 lidí. Posadila jsem se a snažila se zachovat klid, nedlouho poté se k nám připojili Majka a Hannah a já jsem mlčela, i když Majka vypadal, jako by chtěl něco říct, ale nemohl kvůli mému hněvu na něj. Brzy poté dorazila Gladys a strýc Pítr a všichni jsme oslavovali. Navzdory nepříjemné hádce, která se odehrála krátce předtím, začala oslava už při jídle, vztek ve mně bublal a já jsem řekla, pozor. Všichni. Mám pro vás důležité oznámení. Jsou tu dva jedinci, kteří mě odjakživa nenáviděli a kteří se spikli, aby mi udělali ze života peklo. Cože? Zeptal jsem se, někteří z vás možná poznají, o jakých osobách mluvím, ale v případě, že ne, dovolte mi to objasnit.
Začal jsem přehrávat záznam předchozí hádky. Přehrál jsem celou nahrávku a všichni byli šokováni a lapali po dechu z toho, co slyšeli. Hana a Gladys jako by stuhly na místě a nebyly schopné jednat, zatímco mě obviňovali, že lžu a všechno si vymýšlím, abych na sebe upoutal pozornost. Večeře se měnila v chaos. Křičela jsem na Gladys a Hana a oni mi křik opláceli. Ostatní dospělí u stolu se snažili získat další informace. Majka jako obvykle mlčel, dokud neuslyšel sirény a všichni neutichli. Policie byla na cestě k domu. Co jste to udělali? Ty děvko. Zabiju tě. Nic jsem neudělala. Udělala to, já jsem zavolal policii, Hana. Vy dva se musíte zodpovídat za to, co jste udělali. Nahlásila jsem tě na policii a mají na tebe zatykač, protože jsem tajně nahrála rozhovor, který Jenna všem přehrála. Všichni jsme byli svědky toho, jak máma a Hana jen utírají, ale nikdo z nás se neozval, hlavně já, protože Hana je moje žena. Od teď ji budu podporovat, protože se ukázalo, že má pravdu. Mami, Hana, prosím, nedělejte to těžší, než je třeba. V tu chvíli do domu vstoupila policie a zatkla Gladys, která nadávala a křičela. Hana se pokusila před policií utéct, ale byla chycena. Obě ženy byly ponížené, když je vyvedli z domu. Podívali se na mě a nazvali mě démonem a podívali se na Micu a nazvali ho zrádcem. Když odešli, pokračovali jsme ve večeru. A i když to bylo trochu trapné, všichni jsme začali diskutovat o tom, jak jsou Hana a Gladys jedovaté. Dokonce i můj strýc Peter se přidal a vyjádřil se, že by byl raději ve vězení než v blízkosti těch dvou. Všichni jsme se zasmáli a pokračovali v nejlepším rodinném setkání bez těch dvou toxických individuí, kteří byli mými tchyněmi. Strávili noc ve vězení a přemýšleli o svých činech. Během noci několik členů rodiny přijalo telefonáty z místního vězení, a když poznali, že volají Hana a Gladys, někteří členové rodiny jim odpověděli a poradili jim, že musí strávit nějaký čas ve vězení, aby se poučili. Jiní odpověděli, ale předstírali, že síť nefunguje. Zatímco většina členů rodiny hovory prostě odmítla přijmout, není třeba dodávat, že vztah mezi mnou a Micahem se výrazně zlepšil poté, co mi pomohl zavolat policii. Gladys a Hana už nejsou ve vězení, ale museli zaplatit pokutu za způsobené škody, což byla rána pro jejich hrdost. Teď, když se vidíme, se jejich dřívější pohledy plné žárlivosti a znechucení změnily na stud a strach, což považuji za lepší. Nikdy jsem nezažil sladší pomstu.